Nová scéna divadla Josefa Kajetána Tila má za sebou další premiéru. Tou je představení Plzeň 1953 a vedle mě sedí herečka tohoto představení a Polena Veldová. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Představte nám to představení tu inscenaci, o čem je. Uh, to je složitá otázka, o čem je. No, víceméně. Uh... Zhruba řečeno je to o 1. červnu 1953, což byla velká protirežimní stávka v Plzni na základě měnové reformy, která byla toho dne vyhlášena. A zvláštností je, že tu stávku nevedla inteligence, ale naopak dělnická třída, která šla vlastně proti komunistické straně. Takže v tom je to zajímavé, tento střed ideologický a zároveň samozřejmě potom ty následné Prese, které následovaly po této stávce, po této demonstraci. Je asi potřeba uvést to, že ta hra byla napsána přímo pro divadlo. Kdo ji napsal, kdo ji vytvořil a jak se zkoušela ta hra? Tak hra byla napsána na objednávku divadla, protože samozřejmě teď se dělají inscenace, které nějak reflektují město kultury Plzeň 2015 a volí se témata, která nějak souvisí s Plzní. A napsal ji. Na základě dobových reálí, dobových historických pramenů a zároveň výpovědi pamětníků ji napsal dramaturg, režisér a autor v jedné osobě, slovenský režisér a dramaturg Jan Šimko. A spolupracoval na tom s naší dramaturgyní Mášou Caltovou a s naším novým dramaturgem Vladimírem Čepkem a vlastně poskládaly se různé dobové tedy informace, výpovědi pamětníků a z těch se vybíralo to, co je pro tu inscenaci podstatné, co má nějakou dějovou linku, co je zajímavé z historického hlediska a zároveň z osobnostního hlediska, z nějakého postoje lidského a ukazuje se tam jeden lidský osud, který se opravdu stál a byl to osud předního herce divadla Josefa Kajtana Tyla v Plzni v té době. A pojďme říct, co konkrétně divák uvidí, co se na tom jevišti odehrává. Všechno možné. <laughs> <laughs> My to máme rozděleno na tři fáze. Jedna fáze je rok 2015, druhá fáze je 1953 a pak je taková třetí indiferentní fáze, kdy jsme tam jakoby my. To znamená, odehrává se to, je to jakési divadlo na divadle, kdy diváci jsou by měli být, doufejme, a jsou snad podle reakcí vtaženi do děje, že se odehrává přímo před nimi a zároveň s nimi, i když to není tedy interaktivní divadlo, jsou tam projekce, jsou tam nahrávky, je tam přímo konkrétní tedy takzvaný Lidový soud, který se odehrával v roce 53 na scéně divadla, kdy se právě vyobcoval jeden z těch herců a zakázala se mu veškerá činnost v divadle v celé republice. Je to takový lidský osud a zároveň mohou diváci vidět kus Goldonyho lháře, který je aktualizován do doby 1953, takže Lélio, který je v, podle Goldonyho šlechticem, tak u nás je dělníkem. A když bychom zmínili herce, krom vás, jaké máte kolegy na jevišti? Výborné. <laughs> Výborné. Nebudu prozrazovat, kdo co hraje, protože v programu jsme uvedeni pod svými jmény. To znamená, je tam herečka Jana a polena herci Zdeněk, Honza, Martin. Z toho tedy skalní diváci již poznají, kdo tam asi hraje, takže <laughs> Zdeněk Mucha, Martin Stránský, Jan Maléř, Jana Kubátová a já. A myslíte, že je to představení zajímavé i pro ty lidi, kteří, kteří nezažili rok 1953? Jednoznačně. Zvláštní je, že vlastně, ať se ptám třeba lidí, kteří prošli plzeňským divadlem a už tady v angažmá nejsou, nebo lidé, kteří Plzeň znají, nebo znají rok 1953 a nějak se jejich rodiny dotkl, tak vůbec nevědí, že tato stávka byla, že byla takhle masivní a že ty represe byly pak také tak masivní. Například nevěděli, že se vystěhovávaly byty, že lidé měli 8 40 hodin na vystěhování, že to bylo trošku podobné, jako to bylo za dob fašismu. A uh, sami jsou překvapeni, že něco takového se stalo. Takže myslím si, že. Uh, Ukazovat něco z naší historie je stále aktuální a stále poučné a je to záslužná činnost. Takže já doufám, že to bude zajímavé nejen pro pamětníky, ale hlavně pro mladou generaci. Kdy a kam se mohou lidé přijít podívat na tuto inscenaci? No i to je zajímavé, protože máme nový hrací prostor v Novém divadle a to je malá scéna, která je kuriozní právě tím, že je malá. To znamená, že diváci sedí velmi blízko hercům, dá se variabilně uspořádat, takže my například tuto inscenaci hrajeme do takzvaného účka, že diváci sedí ze tří stran, takže třeba Martina Stránského mají opravdu na dosah ruky. A nejbližší reprízy, pokud vím, pokud si dobře pamatuji, tak jsou výhodné pro všechny, protože je to víkend, je to sobota, neděle a už stejně to počasí neslouží až tak těm zahrádkám. Takže zvu všechny diváky na 14. nebo 15. listopadu, kdy právě tuto inscenaci hrajeme. Paní Valdová, já vám moc děkuji, že se nám přišla inscenaci Plzeň 1953 představit a držím vám palce, co dobře hraje. Děkuji a přijďte. Z dnešního studia Z je to všechno. Já se na vás těším zase někdy příště.